Zdravím všechny vrázná pevnost a já vás dám tohoto speciálnějšího videjka, kde si ukážeme 5 nejlepších bedwars taktik. Ano, samozřejmě můžete mít vaši mnohem lepší taktiku, na které jste přišli vy sami. Po případě můžete používat jednu z těch, kterou používám já. To už záleží na vás, že jo. Každopádně, já už jsem si na bedwars odehrál přes, já nevím, 2000 her, už je teda nějaké číslo a hodně hodin strávených ve hře. Takže co se týče bedwars, jak tam už mám nějaké ty zkušenosti. A mě tak trošičku napadlo, že bych mohl ukázat 5 nejlepších bedwars taktik. Samozřejmě, těch taktik je mnohem více a mnohdy jsou spojované do sebe. Ale myslím, že se mnou můžete souhlasit, jak jsem to seřadil a jaké jsou. Na 5. místě se umístila taktika spodem. Jedná se o to, že pokud hrajete na serveru, kde jsou takzvané takové ty blaze rody, takové ty záchranné plošiny, po případě se kostkujete dolů na bedwars mapa, kde to tady jde, kde teda to není jenom plochá mapa, ale je to taková, jak bych to řekl, jako když mrkev směřuje do voidu. A můžete vlastně po stranách si postavit kostky níže, až tak, že vás neuvidí, a hezky spodem se dostanete k nepřítelovi a poté se vyšplháte nahoru a rozbijete mu postel a pak ho dodrtíte. Což si myslím, že celkem dost dobrá taktika. Na 4. místě se umístila taktika, kterou jsem nazval zazděné ovečky. Jedná se o to, že u postele, pokud je nějaké strašné ohraničení, pokud to nejsou teda nějaké ty obsidiány, jo, to už je pak v háji, ale pokud se jedná o nějaké ty různé bloky a podobně a zazdíte tam ty ovečky, tak to udělá mega výbuch a k posteli se dostanete hned, což teda jako myslím, že je dost dobrá taktika. Na 3. místě se umístila opačná taktika než spodem, a to jak nečekaně vrchem. Ano, vrchem je dost dobrá taktika, myslím si, že mnohdy je lepší než spodem, či zazdění oveček. Jedná se o to, že nemá se vykostkujete nahoru a pak jednoduše na nepřítele skočíte z oblaku. A jako je to dost efektivní taktika a hodně nepříjemná pro obránce. Takzvaně taková útočná, no. Na 2. místě se umístil speciální kombat, který jsem začal dost aplikovat ve svých videích či hrách, a jedná se o záda. Jde o to, že nepřítel nečeká, že se otočíte a shodíte ho do voidu. A je to celkem dost efektivní taktika, myslím, že pomocí ní jsem zabil dost nepřítelů nečekaně. Každopádně, pokud jste už zkušenější hráč, tak tohle čekáte, což se může taky nepovést, po případě a i jinak. Ale pokud se můžete taktiku záda, budete dobrý PvPčkař a bedwarsák. Samozřejmě proti lukům nic nezmůžete, ale k tomu se dostaneme u taktiky 1. Jako nejlepší taktikou jsem zhledal enderperly plus tajný agent. Jedná se o to, že jednoduše nakoupíte enderperly a buď si postavíte vrchem a hodíte si perlu na něčí ostrov, nebo se tajně dostanete na něčí ostrov a zrušíte mu postel a podobně. Nejlepší je to, když vás jde více, třeba když jdete dva, protože jeden zmizí a uděláte jako, že spadnete do voidu a skočíte na nepřítelův ostrov a potom mu po nějakém čase rozbijete postel a druhý váš kamarád mezi tím zemře nebo zabijete ostatní. V případě jinak. Mně se třeba najednou sedu povedlo to, že jsem udělal fikanou smrt, jako padám do voidu, přitom jsem měl hozenou perlu za jakoby nějaký ten domeček, ve kterém byla postel, a nějakým způsobem jsem se mi tam prokopal zezadu, rozbil jim postel a dokonce odkráčel se ještě domů. Myslím si, že to je jedna z nejlepších taktik, protože se dostáte kamkoliv a nepřátelé vás mnohdy nemůžou zastavit. A to by bylo pro dnešní vše, já doufám, že se vám líbilo a také i tohle podání tohoto videa, a rozhodně zapomeňte na like, odběr či sdílení a já se vás budu těšit u dalších videí, tak zatím, ahoj! It's caught in the crossfire.